Jede. Pozor, Milo. Já nechci pomoct. Já to nechci, ty vole. Čo ty vole? Vyšut, my to nemáme. Já mám nechtěl tomu jinou, šel to do mojich kolel, ty vole. Ty vole, to není možný. Jdi do prdele, ty vole. Lukáš má točený. Čo? To není možný, ty vole. Já jsem kolo. Nechci je pákat tomu aspoň. Vole, co ty? Šiča, to bude jako prase, ty vole. Vedeš mě někdo prosím, ty vole. Ten ostrý. On tam dojde. Ty vole, to fakt bolí, vole. Ty to není možný, vole. To prdí, vole. Zasraný, To není, to bolí, tak se nedoprává. Ty krev. To ti to dá skoro, můžu to jasný. Jenom, že dýchá. Takže můžu.